Tak, na zdraví. Ah. Tak kde jsme? No na vsi. Co tady dělám? No odpočívám. A proč odpočívám? Protože jsem právě dodělal třetí letošní speciál. Technika. Dodělal. Na štěstí dost kolegů pracovalo na tom se mnou. Svět motorů, jak vy dobře víte, vychází každý týden, musí být aktuální. V létě, prosím vás, které máme za sebou, taky bych mohl říct, že odpočívám po létě, protože v létě je to hrozná křivda. Všechny televize jedou jenom reprízy a my ve světě motorů musíme každý týden vytvořit originální obsah a jelikož inzerce, ta si prázdniny udělá, takže není žádná inzerce v tom časopisu a my musíme těch stran vytvořit ještě víc. No, nicméně zvládli jsme do toho i ten speciál s podtitulem Technika, to znamená, na svět motoru, jak jsem říkal, vychází každý týden. Ročně čtyři speciály jsou na stáncích až tři měsíce. Tohle je e, třetí z nich. E, já se v těch speciálech dneska velice snažím balancovat e, mezi klasickými spalovacími a elektrickými auty v podstatě v nějakých intencích trhu. To znamená, že testujeme všechno, co je spalovací, testujeme ale i všechno, co je elektrické, a vy si nějak vyberte. Já jsem tomu věnoval úvodní jakože já už proti těm elektrickým autům v žádném případě nepůjdu, jakože e, situace ve světě prostě je jaká je a elektrická auta e, tady s námi budou. A v tom úvodníku mluvím ale také o tom, že testy těch elektrických aut jsou nepoměrně náročnější. Víte, taková úplně kritická věc u toho elektrického auta je rychlost nabíjení. To vás v praxi zásadně limituje v tom, jak jste pohodově s tím schopní zvládat dlouhé cesty. To znamená, jak dlouhou dobu musíte na těch rychlostech na nabíječkách trávit. Automobilky udávají nějaký výkon, třeba 200 kW. Jenže my v praxi zjišťujeme, že těch 200 kW je tam jenom na chviličku, a pak ono to hezky klesá, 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 klesá. Je, to se musím napít. Hmm. No a. Proto je strašně důležitý. A když to takhle hezky klesá, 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 tak e, e, vy nikdy přesně nevíte proč, protože záleží na teplotě té baterie, e, záleží na dalších okolnostech třeba i na té nabíječce, jestli tam na ní přijel někdo další a musel se omezit ten příkon a tak dále. Takže redaktor, který tohle chce zhodnotit, by měl to auto třeba s připojenou diagnostikou, aby sledoval tu teplotu baterie, tak e, by měl to zopakovat třeba třikrát. To je 500 km. A stačí na to týdenní test, když ten člověk ještě musí plnit stránky. Čili my budeme z auto, vážené automobilky, pokud chcete, abychom dělali o autech kvalifikované výstupy, kvalifikovanější než třeba dělají fandové a jejich majitele, musíte nám je půjčovat na díl. No, rovnou začínáme velmi elektromobilně. Budoucnost Lexusu, uh, budoucnost Lotusu, pardon, <laughs> přetáčet to nebudeme. Kolegovi se stala taková neuvěřitelná věc, že najednou takhle sedí u toho počítače a přišel mail a bylo to přímo z Anglie a bylo to přímo od Lotusu. Přijeďte na testování. No a tam předvedli mnohé zajímavé věci a mezi nimi elektrickou budoucnost. A takhle dneska tyhle dva motory prostě to je, to je 2000 koní. Jo? Lotus jaký to je, přečtete si v článku, chystá a uvede auto, které má 2000 koní. To je ta příjemnější stránka elektromobility. Technické novinky, zajímavé pro mě, jak do toho strašně šlapou Číňani, to je vůbec v tomhle čísle, se to bude velice tím číslem táhnout jako taková červená niť, kdy dneska největší termodynamickou účinnost má čínský motor. Opět, v jaké značce přečtete si ve speciálu. Víte, dneska najdete spoustu komentátorů, lidí, kteří mají nějaký názor a ten názor chtějí nějak květnatě někam psát, protože přeci ten jejich názor je ten, co by měl dostat to slyšení veřejné. No, a já si strašně vážím kolegy Leoše Kání za to, že než svoje názory nám servíruje fakta a že je schopný dělat encyklopedickou práci. Takže ten člověk udělal krásné hlavní téma, aby tady prostě byla nějaká objektivní hodnota v tom časopise. A to hlavní téma o nejúspornějších autech na trhu, protože prostě při dnešních ceně paliv a energií, to jsou spojené nádoby, je fakt důležité, aby auto bylo úsporné, tak sestavil nádhernou tabulku a jsou tady auta na benzín, jsou tady auta dýzlová, jsou tady auta na plyn jsou tady elektromobily a prostě krásná tabulka, která auta jsou nejúspornější, jak jdou za sebou, moc pěkné, nějak to okomentoval přiměřeně, takže opravdu Leoš je schopný dělat encyklopedickou práci. Lotus Emira. To je ten poslední model se spalovacím motorem, pak přijdou samé elektromobily s vynikajícím vidlicovým šestiválcem Toyota 1 GRFE. Kolega dokonce měl možnost si tam s ním na okruhu zajezdit, nechali je samotné jezdit na okruhu, to je dneska výjimečná věc, když před váma nejede vláček, když před váma nejede instruktor, který vás brzdí, protože ví, že půlka novinářů neumí řídit. No, tak Lotus, krásný čtení. Prosím vás, když jsem zjistil, že nové čínské MG EHS má desetistupňovou převodovku, tak jsem chtěl, aby mi kolegové, kteří byli na té prezentaci, vysvětlili, jak ta desetistupňová převodovka funguje. Konkrétně, aby mi to vysvětlili. A já jsem se to nedověděl, tak jsem řekl, ne, chlapci. Kolem všeho, co kol, všechno, kolem čeho v životě jdete, musíte úplně pochopit. Ne, e, protože pak o tom nemůžete psát. Nemůžete to tak jako nějak zašmoulat. Prostě vy přesně musíte vědět, jak ta převodovka funguje. Tak děkujeme panu Robinovi Babickému, technickému školiteli, že nám udělal soukromou přednášku. Všichni jsme to pochopili, jak ta desetistupňová převodovka pracuje a k čemu to je. A tady to máte krásně na schématech, jak se tam pohybují obou strané synchronizační spojky na třech řídelích a jak se opravdu čtyřma synchronizačníma spojkama, z nich ještě jedna je zpátečka, ale ty tři jsou aspoň že obou strané. na třech řídelích dá nakombinovat šest převodů pro spalovací motor a čtyři převody pro elektromotor. Hrozně nás baví srovnávat ve stejném autě dva různé pohony. U Dáče Jogger jsme takhle srovnali základní TCE 100, to je litr s nepřímým střikem, který je standardně dodáván jako dvoupalivový LPG plus benzín. S TCE 110, což je litr s přímým střikem, ten samý, který je samozřejmě výhradně na benzín. Kolega Michal dokoupil, to je hrozně talentovaný kluk, který teda mimochodem byl ten, co nepochopil předtím, jak funguje ta desetistupňová převodovka, už to chápe. Tak kolega Michal dokoupil, Udělal srovnávací test. Uh, BMW i40 M50 versus BMW 440i. To znamená toho, co zatím moc rádi nemáte, elektromobilu versus e, e, šestiválce. Já musím říct, že jsem se s tím i4 taky svezl a že opravdu na to, že to BMW jako nějak ten elektromobil v podstatě vbastlil do standardního modelu, je to neuvěřitelné. Mně se strašně líbilo to, kolegovi se o trochu víc líbil ten šestiválec. Objektivní naměřené hodnoty, včetně té nabíjecí křivky, jo, tady to vidíte, jak to pak hezky klesá, tak máte e, tady v tomto srovnávacím testu. Další kolega Martin Jeník e, si srovnal v Hyundai i30 kombi, což je takové, řekl bych, jedno takřka implicitní dneska volba české rodiny, která chce klasitní, klasického kombíka, tak e, srovnal e, motor 1.5 DPI, který jsme měli, to je takový ten čtyřválet, zajímavý s dvojitým nepřímým střikováním, atmosférický, který jsme měli v dlouhodobém testu, s 1.0 TG což je mimochodem zajímavý motor, který má to proměné, ten systém proměné doby otevření sacích ventilů CVVD unikum značek Kia Hyundai. Jo? Opět všechno precizně změřený, dynamiky, spotřeby, měření na válcové zkušebně, takže čtyřválec atmosféra větší nebo tříválec turbo menší. Myslím, že data vám k tomu dáváme pěkné. Kolega Jiří Zima, což je takový náš největší elektrotechnický šťoural, tak se zaměřil na Škodu Enyaq Coupé RS. Na to, co ty písmena RS opravdu přinášejí navíc. Opět tady máte grafy, opět tady máte válcovou zkušebnu, Myslím, že je to krásná práce. Hyundai Staria perfektně zrecenzoval kolega Martin Jeník ve světě motorů. K tomu nebylo co dodat. Já už jsem se na to auto jenom kouknul ze spoda a řešil jsem, jestli jde vyndat ta zadní lavice, což je u konkurenta Multivanu docela jako e, zásadní, aby vyndat šla. E, Audi SQ5 Sportback, dů, e, důkaz, že ten starý svět to ještě nebalí tak rychle. Jo? Silný diesel v Audině čtyřkolce stále existuje. No a nakonec to MG EHS e, plug-in hybrid, to s tou desetistupňovou převodovkou, tak opa stránek dál, kde po popisu desetistupňové převodovky i test samotného toho auta Cupra Formentor s úžasným pětiválcem, tady vidíte stále, naštěstí jsou na trhu auta, která fungují teda pěkně po staru, taky podle toho žerou, tamto měření na té válcové zkušebně už bylo zajímavé, ono uchladit takovýhle motor, to není jen tak. Co mě hrozně bavilo, Volkswagen Grand California, o tom já natočím i video, to je strašně zajímavé, jak se dá udělat jako do, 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 do vanu spací eh, obytná vestavba, a teda... U, t, u, při psaní tohle materiálu jsem se zorientoval v tom, jak v háji jsou obytňáky s hmotností, jak zásadní problém mají obytná auta s hmotností, jak kvůli tomu člověk musí velmi opatrně volit tu příplatkovou výbavu a ní mu pak klesá ta užitečná hmotnost jo, a takhle. Ale nicméně, test Grand California, fakt myslím, že pro, zlaž, pro, pro vás, co jako neznáte ty obytné auta, fakt si to přečtěte, protože myslím, že jsem vystihl takové jako ty hlavní věci na tom, co čeká opravdu překvapu, jak to dneska funguje. Jo, no, eh, Suzuki Vitara 1.5 Dual Jet Hybrid, skvělé 1.4 Turbo s výborným 6 hydrodynamickým automatem Aisin. Se Suzuki rozhodli, že půjdou cestou silnějšího elektromotoru v kombinaci s atmosférickou jednotlivou Čtyřválcovou. Jaké to je? Si přečtete. Mercedes-Benz T180 Diesel. E, místo Citanu, luxusnější verze Citanu, se jmenuje třída T. A myslím, že kolega Petr Slováček tady velice dobře píše, jestli to za to stojí, za ty peníze. E, no, v Doktor Motor, prosím vás, u elektromobilů, automobilky, jak rychle uváděli na trh elektromobily tak a museli to udělat, tak udělali to nutný, to znamená uvedli to na trh a v podstatě ta trakční část toho elektromobilu je dneska složená z nějakých čtyřech velkých celků. Jo? Motor, když je štěstí, tak od něj oddělitelný nějaký motor driver, nějaké stykače, nějaké baterky a to v podstatě se často mění jako černé skřínky a servisy do toho samozřejmě ne to, to neotvírají a běžné ceny jsou třeba kolem 100 tisíc za nějaký takový motor driver, dejme tomu. No a samozřejmě ta příčina, proč to přestane jet, tak je třeba nafouklý kondenzátor, že jo. Takže bude potřeba aby vznikaly servisy, které budou schopny, nezávislé servisy, které budou schopny to kvalifikovaně opravovat. Pokud máte děti a chcete, aby se měli dobře, dejte je rozhodně na elektrotechnickou průmyslovku. Jo, automobilky opravdu nechávají obrovský prostor pro nezávislé opravce a ono v podstatě lidem nic jiného jako nezbyde, než se pak obracet na nezávislé specialisty, kteří to budou prostě schopni opravit. No a co mě hrozně bavilo, co je úplně fascinující auto, je Volkswagen Lupo 3 to je takové to lupo s 1 1.2 TDI, neplést z 1.4 TDI, úplně jiný motor úplně jiný, hliníkový taky PDčko, ale všechno jinak jo, a to je, to je prostě auto, který které zažilo zlaté časy koncernu Volkswagen kdy se tam pod Ferdinandem Pěchem dělali věci úplně nekompromisně to znamená, odlehčili to tak, že to má i tenčí plechy, naprosto neuvěřitelná věc, to lupo, které má na zádi 3L, neznamená to, že by mělo Litrový motor, ale znamená to, že jezdí za 3 litry na 100. A to auto vynikalo, to auto rychle přišlo do řečí skrz elektrohydraulické ovládání převodovky, skrz robotizovanou převodovku. No a představte si, e, no, a ta zlobila, no a dneska jsou čeští šikulové, jo, e, z, e, zdravím tady Marka Mináře, kteří prostě to umí do šorubku rozebrat, celé zrepasovat a zase rozchodit. Takže takové lupo vytažené z kopřiv, k, v kterém Marek Minář opraví převodovku, normálně stále jezdí za 3 litry jako před e, 20 lety a dost lidí to dneska velice oceňuje, tuhle tu nízkou spotřebu. No, hele, a to je všechno. Prosím vás, kupte si speciál, technika, podpoříte tím naši činnost, já si jdu e, dopít to pivo a já už vím, o čem bude další speciál. Ten další speciál bude pro ty z vás, který ten, ty elektromobily z principu odmítají, já jim do toho mluvit nebudu, jo? ať si to každý má, jak chce, já jenom poskytuji informace. A bude o tom, jak se co nejlépe starat o svoje staré auto, aby nám dlouho vydrželo protože se bojím, že to mnozí z nás budeme potřebovat. Tak jo, ahoj.